Následovně. Večer můžeme zůstat doma, nebo někam jít. Pokud zůstaneme doma, měli jsme pravdu. Výrok, buď zůstaneme večer doma, nebo někam půjdeme, je pravdivý. Pokud někam půjdeme, měli jsme pravdu. Výrok, buď zůstaneme doma, nebo někam půjdeme, je pravdivý. Vzhledem k tomu, že považujeme část výroku jít někam, moment, tam nezmizel, ne, pomoc, ach ne. Vzhledem k tomu, že považujeme část výroku jít někam a za opak části výroku zůstat doma, nemohou nastat situace, kdybychom ani nezůstali doma, ani kam nešli, a nebo zároveň někam šli a zůstali doma. Nemůžeme tedy dostat takovou kombinaci podmínek, abychom mohli byť jen uvažovat o tom, jestli náhodou nebyl výrok, buď zůstaneme večer doma, nebo někam půjdeme, náhodou nesmyslný. Může nám tedy být lhostejno, jestli je použité nebo disjunktní v českém slova smyslu, tedy bez čárky, nebo v mezinárodním slova smyslu, tedy s čárkou. Hnidopik by mohl namítnout, že se nejedná o pravou tautologii ve světle toho, že jít někam není skutečným opakem zůstat doma. Tak, vidíte? Můžeme si představit situaci, kdy náš dům zasáhne asteroid a nebudeme moci tedy zůstat doma. Nebude o nás ale rovněž možno říci, že někam jdeme, protože budeme mrtví a spolu se svým domem a horninou pod ní budeme staveni do masy poměrně uniformní hmoty kráteru. Ano. Ale můžeme říct, že jsme odešli do věčných lovišť. Technicky vzato by Hnidopich považoval za tautologii výrok, buď bude zítra pršet, nebo ne. No. Pokud srážka s kometou zlikviduje celou naši planetu, nebude ani pršet. Ale může pršet na Venuši. Ono, když se to tak vezme, každý den někde prší. A to ani nemusíme opouštět Zemi, bez které by byl i náš pojem zítřka postavený na skutečně vědeckých základech. Zkrátka, když se pustíme do debat o tom, co vlastně říkáme výrokem přirozeného jazyka, zítra bude pršet, nebo výrokem, buď bude zítra pršet, nebo ne, není nám pomoci a zasloužíme si to. My se chceme ale věnovat skutečné vědě. A proto budeme výrok, buď bude zítra pršet, nebo ne, považovat za tautologii. Stejně jako výrok, buď zůstaneme doma, nebo někam půjdeme. Stejně jako výrok, až to bude, tak to bude. A výrok, Bůh možná existuje. To je za všech okolností pravdivý výrok. I pokud Bůh existuje, i pokud Bůh neexistuje, tak Bůh možná existuje, je pravdivý výrok. Tautologií je pochopitelně každý výrok se strukturou A rovná se A. Takový výrok nemůže být nepravdivý. Děti jsou děti, doma je doma. Je úžasné, že se člověk jakožto semiotický tvor dokáže pomocí tautologií dorozumívat. Opět se pouštím na tenký les, když tvrdím, že tautologií je i každý výrok ve tvaru A rovná se B. Tedy výrok, který podle některých zbabělých tautologů již obsahuje příliš mnoho informace na to, aby mohl být bez pochyby a za všech okolností pravdivý. Není tím přímo míněno, že B by se rovnalo non A, ale spíš to, že se nejedná o logický výrok v pravém slova smyslu, ale spíše o jeho část, o předpoklad či propozici. Tedy, že vlastně obsahuje příliš málo informace na to, aby mohla být vůbec řeč o jeho pravdivostní hodnotě. No dobrá, ale my se držme toho, že pokud už jako předpoklad bereme, že A rovná se B, můžeme ve všech instancích za B dosadit A, tedy A rovná se A, což je tautologie. Definice jsou tedy tautologiemi. Nemůžou být nepravdivé, pokud se na ně alespoň díváme jako na počátek uzavřeného systému. Větou, tautologie je nauka o tautologiích. Vlastně říkáme, že tautologie je tautologie. Definice jsou v pořádku. Za tautologii rozhodně nemůžeme označit další výroky, jejich části spojujeme slovem je. Například věta, pes je savec, není tautologie. Je tomu tak proto, že psi jsou pouze podnožinou všech savců. Strany rovnice nejsou totožné a jedná se tedy o výroky jiné povahy. Nemůžeme bez újmy na srozumitelnosti a intuitivní pravdivosti strany rovnice prohodit a říct si, že savec je pes. U tautologie tento